Tak, tím jsme dokončili vlastně příklady na vrhy a teď začneme novou subkapitolu a to jsou výpočty pohybu na nakloněné rovině. Tak, jdeme na to. První příklad je 3.13. Člověk tlačí po vodorovné podlaze bednu o hmotnosti M 55 kg vodorovnou silou o velikosti F, kde F1, kde F1 je 220 N. Součinitel dynamického tření malé F je 3,5. Za A nakreslete obrázek a do něj všechny síly působící na bednu síly pojmenujte. Čili 3.13. Máte vodorovnou podložku. Tak, tohle je nejjednodušší příklad na nakloněnou rovinu a to je případ, kdy to nakloněný vůbec není. Tak, tady máte osu X. Tak, tady je osa Y. Máte bednu, na kterou působí silou ten člověk F1, jejíž velikost je 220 N. Vy víte, že součinitel dynamického tření je 0,35 a víte, že hmotnost té bedny je 55 kg. Tak, a vy máte vyznačit všechny síly, které na to tělo působí a pojmenovat je. Tak, který to budou? Čili tady už bude komplikovanější, tohle už nejsou vrhy, kde působí jenom jediná vlastně ta tíhová síla. Tady těch sil bude víc. Tak, určitě tady působí ta síla vlastně toho člověka, toho, co vlastně tlačí tu bednu. Čili to si můžeme nazvat jako tažnou sílou. Čili určitě je tam F1, tažná síla. Tak další, už tam je tíhová síla, která působí, to jsme si řekli, proti ose Y. Čili kolmo k povrchu země. FG. Tíhová síla. Jelikož ten člověk tlačí tu bednu tímhle směrem, ta dvěrna se pohybuje podložce, už je tam bude třecí síla, která působí vždycky proti pohybu. Čili takhle. Třecí síla. A až tam bude jedna síla, jelikož to tělo je položeno na zemi, on tlačí svou tíhou na tu zemi, tak tam musí být reakční síla, reakce podložky. Ta působí proti té tíhové. Reakční síla nebo reakce podložky, záleží, co tam napíšete, všechno je dobře. Nebo normálová síla, záleží na vás. Tak. Nebo ať je to správně, reakce podložky lomeno normálová síla. Tak, to je za A. Nakreslili jsme to a síly jsme pojmenovali. Za B. Určete velikost zrychlení A bedny. Tak, jak na to? Zase. Máme síly, chceme určit zrychlení, známe rovnici, která to propojuje, druhý Newtonův pohybový zákon. Výsledná síla, která působí na těleso, mu uděluje zrychlení. Tak, teď jdeme na to. Čili, abychom to určili, tak si potřebujeme rozložit ty síly do jednotlivých os. Ten druhý Newtonův pohybový zákon musí platit ve všech osách. Čili ve směru osy X. Který síly působí ve směru osy X? Tak, působí tam určitě ta jednička. Ta F1. A určitě to FT, ta třecí. A to bude udělovat to zrychlení, protože to těleso se nemůže pohybovat skrz tu podložku, že jo? Musí se pohybovat podél té podložky, bude se pohybovat tímhle směrem, čili to zrychlení musí směřovat tímhle směrem. Čili to se bude rovnat tomu zrychlení. Tak, nechal jsem tady místo, je potřeba tam dát znamínka, čili ověříme si to, co už jsme dělali v té nakloněné, v těch vrzích. Čili síla F1 působí v kladným směru osy X, čili bude v té rovnici plus. Třecí síla působí proti skladnému směru osy X, čili bude v té rovnici minus. Tak,
Druhý Newtonův pohybový zákon ve směru osy Y. Jaký tam jsou ty síly ve směru osy Y? Tak je tam ta normálová síla, ta tíhová, a to se bude rovnat M krát zrychlení ve směru osy Y. To těleso nebude relašováno, nebude padat skrz tu podložku. Čili ve směru osy Y se nemůže pohybovat, takže tady musí být nula. A zase, jaký tedy budou znamínka? Normálová síla působí nahoru, takže působí v kladném směru osy Y, čili tady bude plus. Ta tíhová síla podle našeho obrázku působí proti kladnému směru osy Y, čili tady bude minus. A mám to. Tohle, když už máte, tak máte skoro vyhráno. Tohle je zase alfa omega těch typů příkladů. Musíte sestavit správně ten druhý Newtonův pohybový zákon v těch jednotlivých osách, respektive v té ose X a Y. Tak, čili tady mi platí, když tohle si převedu. F1 je číslo, to je jasný. Definice třetí síly je minus F krát N. Tu já tím neznám hodnotu té normálové síly. A to je rovno M krát A. Ale vidíte, že F1 znám, malý F znám, hmotnost znám, takže v momentě, kdy počítám to N, tak jsem schopen vypočítat to Ačko, takže to už jsme skoro doma, jen potřebuji určit to N. No a to určím z té druhé rovnice. Protože tady musí platit, že N minus FG se rovná nule. Čili musí platit, že N je rovno FG a FG znám. Velikost FG je M krát G, kde G je tíhový zrychlení 9,81 a M je hmotnost. Čili ta druhá rovnice mi v podstatě definuje tu hodnotu té normálové síly. Tu dosadím sem a vyjádřím si to Ačko. Čili dostanu, že F1 minus F krát MG se rovná MA, z čehož plyne, že A je F1 minus F MG lomeno M. Tak, výsledek. Dvakrát podtrhnu, když tam dosadíte správně číselně, tak dostaneš, takže to zrychlení je 0,567. 0,567 metr sekunda na minus druhou. Super, to bylo za B. A za C? Určitě, jakou vodorovnou silou F1 s čárkou by musel člověk tlačit na bednu, aby se po podloze v uvedeném součinitel tření pohybovala rovnoměrně. Čili za C mám určit F s čárkou, F1 s čárkou takové, aby ta bedna se pohybovala rovnoměrně. To znamená, to už známe z kinematiky, když se pohybuje rovnoměrně, tak jeho zrychlení je nulový. Přesně tak. Čili chci určit F1 za podmínky, že A je nula. Tak to je jednoduchý. To si vezmu tuhletu rovnici, protože tady to odvození by bylo úplně stejný, když to zrychlení by bylo nula. Jediný co, tak já chci určit to F1 s čárkou takový, který se přesně rovná té třecí síle. Protože když to F1 se bude přesunovat třecí síle, tak ten objekt se bude pohybovat bez zrychlení, čili rovnoměrně. Čili vezmu si tenhle předpis, kde pravá struna bude nulová. Čili musí platit proto F1 s čárkou, že když od něho odečtu FMG, kde malý F je součinitel dynamického tření, M je hmotnost toho objektu a G je tíhový zrychlení, tak se to rovná nula. Čili F1 s čárkou je malý F MG. Tak. Když to odečtete, respektive když to přenásobíte, dostanete, že je to 189 newtonů. Příklad 1. Tak, tenhle byl to nejjednodušší, co vlastně můžete mít na té nakloněné rovině, protože tady jsme jen měli nakloněnou. Ale už to vlastně demonstruje tu hlavní myšlenku a to, že musíte si učit soustavu souřadnou. Musíte si správně zakreslit, kam působí ty jednotlivý síly, které působí na to těleso a správně si sestavit správně se znamínkama ten druhý Newtonův pohybový zákon. Když tohle zvládnete, ten zbyte už zase jenom matematika. Zase jenom dosadíte nějaký čísla, prostě nebo respektive dosadíte do určitých rovnic podle toho, co se po vás chce. Ale ta logika je v tomhle. Tak, pokračujeme dalším příkladem na nakloněnou rovinu. Čili příkladem 3.14.
Lyžař o celkové hmotnosti ML 80 kg je tažen do svahu se sklonem alfa 20 stupňů konstantní silou o velikosti F velký T rovnoběžně s povrchem svahu. Součinitel dynamického tření je malé F 0,1. Nakreslete obrázek a do něj vyznačte všechny síly, které působí na lyžaře. Takže máme 3,14. Máte lyžaře, který je tažen do svahu. Tak, toho my se teď moc neužijem. Čili tady je úhel alfa, kde úhel alfa je 20 stupňů, to je sklon toho svahu. Tady máte toho lyžaře. A tady má nějaký ty lyže. Tady se drží nějaké té kotvy a táhne ho to nahoru. Tak, a je tažen silou velké FT. Tak, tady nám jako velký FT dali tu tažnou sílu, tak já tu třeci teďka dám s malým FT, tak aby se to nepletlo, upozorňuji na to dopředu. Čili, máme to vlastně určeno a my si teďka máme vlastně určit, nakreslit do obrázku a určit si tam všechny ty důležité síly. Tak, jdeme na to. Čili, ještě hmotnost toho lyžaře bylo 80 kg, ať to uvedu všechny ty důležité věci. Tak, jaký síly na toho lyžaře budou působit? Tak určitě tam bude tíhová, ta působí kolmo k zemi, čili takhle. Tak, určitě tam bude třecí, protože on se někam pohybuje, ty lyže kloužou. Ta bude vždycky proti pohybu. Malý T tam teďka dávám. Vidíte, teď jsem si vzpomněl, že jsem zapomněl dopsat, že vlastně, že tam třecí síla potřebuje součinitel dynamického tření 0,1 v tomhle příkladu. A navíc tam určitě musí být reakce podložky. Ta směřuje vždycky od pokolmu od podložky. N. Tak, a mám to. Mám určený ty nejdůležitější síly. To bylo za A. Za B. Určitě velikost tažné síly tak, aby se lyžař pohyboval po svahu rovnoměrně. Takže, teď mám nakreslený obrázek. A já chci teďka určit sílu, jakou, tohle bylo za A, za B. Chci určitou tažnou sílu takovou, respektive i velikost, aby se ten lyžař do toho svahu pohyboval rovnoměrně. Většinou chcete, nechcete zrychlovat ani zpomalovat. Čili, když je rovnoměrně ten pohyb, tak zrychlení je nula. Tak. Jdeme na to. Tak, u těchto příkladů je vždycky zásadní si vhodně zvolit soustavu souřadnou, respektive polohu os x a y. Co se většinou dělá, protože, nebo respektive proč. Představte si, že tu soustavu si teďka zvolím takhle, osa x a osa y. Tam je jeden problém. Když si dáte osu x vodorovně s tou rovinou země a osu y takhle, tak všechny síly až na to gčko musíte rozložit do osy x y. Tím by se vám ten výpočet o skládání síl strašně zkomplikoval. Proto se vlastně tady dělá vlastně taková úprava, nebo vlastně jakým způsobem se to řeší, aby se to zjednodušilo. Tak se to řeší tak, že tu osu x si zvolíte v rámci toho svahu, v rámci té nakloněné roviny. Čili tyhle příklady se řeší tak, že osu x si zvolíte buď to po svahu nebo proti svahu, to je na vás, a osu y kolmo. Tak, tohle je finta, která se dělá. A teď se podívejte, čím jsem to zjednodušil. Teď ve směru osy x působí ta třecí a ta tažná. Super, jsou jenom ve směru osy x. Ta normálová jde jenom ve směru osy y, takže mám tři, který nemusím rozkládat do osy x a y, ale teď musím rozložit tu tíhovou. Takže místo třeho skládání třech sil rozložím jenom jednu a navíc já ji znám, protože vím, že ta celková velikost je m krát g. Tohle je to zjednodušení, které vidíte fakt vždycky. Bez tohohle se moc nehnete. Jediné, co musím, tak musím teďka rozložit tu tíhovou sílu do y-nové složky a y-ové složky. Jak na to? Tak samozřejmě, jak to rozložit, tak zase tady mám pravouhlý trojúhelníky. Teď je důležitý, jak to udělat, kdy bude ten úhel alfa. Z podobnosti trojúhelníků, jestliže tady je ten úhel alfa, tak ten úhel alfa bude i tady. Tak, tohle si můžete promyslet. Těch fint, jak se to promyslet, je několik. Buď to máte opravdu dobrý jako prostorový vidění,
A vidíte, že tenhle ten trojúhelník je vlastně podobný tady tomuhle. Jo. Nebo, jak se to dá zapamatovat tak trošku jako kdyby demonstrativně, je, že představte si, že tady by to bylo na kloubu, představte si, že by to tady nebylo pevný a dalo se s ním hýbat. Představte si, že by teďka jako kdyby snižoval sklon toho svahu, tak co by se dělo? Kdybych snižoval sklon toho svahu, čili zmenšuju úhel alfa, tak se zmenšuje tady tenhle úhel. Protože když by to bylo úplně zmenšený ten svah a on byl vodorovně, tak to FG, tak to FG směřuje jenom ve směru osy Y. Jako klasicky, že jo? Protože klasicky směřuje ve směru osy Y. Takže nevím, jestli to dovedete představit, když bych snižoval sklon tohohle svahu, čili zmenšuju to alfa, tak tyhle ty dva vektory se přibližují. A právě na základě téhleté logiky se dá dobře odvodit, že tenhle úhel musí být tenhle. Čili zmenšuju tenhle, tak zmenšuju i tenhle. Ale zase, je to na vás, jak to pamatovat. Čili co já jenom potřebuju? Potřebuju si teďka rozložit tu FG na tu FGX, FGY. Čili FGX je protilehlá k přeponě, čili to bude MG sinus alfa. A FGY je přilehlá k přeponě, takže to bude MG cosinus alfa. Tak, tohle je to, co jsem potřeboval udělat, teď už jdeme sestavit ty rovnice. Čili, druhý Newtonův pohybový zákon ve směru osy X a ve směru osy Y. Ve směru osy X, který síly působí ve směru osy X? Tatažná, ta třecí a xová složka té tíhové. A to se bude rovnat m krát ax. A zase, nemám tady znamínka, podíváme se, jak to teda bude. Ta třecí, teda ta tažná, takhle mám zvolenou kladný směr osy x, tažná působí ve směru osy x. Plus. Třecí působí vždycky proti pohybu, působí na druhou stranu, působí proti kladné osy x. Minus. Xová složka tíhové působí dolů, takže proti kladnému směřování osy x. Tady bude mínus. Jo? A tady by bylo znamínko u toho Ačka podle toho, jestli by to zrychlovalo nebo zpomalovalo ten objekt. Jo? V našem případě ho asi táhne nahoru. My teda v tom Ačku nechceme, aby jako kdyby změnil to zrychlení, čili pak tady bude nula. Já jsem to tam radši napsal. Čili tohle je ta rovnice ve směru osy x. Ve směru osy y, ten druhý Newtonův pohybový zákon bude, který síly působí ve směru osy y, tak určitě to bude n, určitě to bude fgy a to se musí rovnat nule. To už jsme si řekli proč, to těleso se nemůže prorvat tím svahem dovnitř, takže on nemůže se pohybovat ve směru osy y, to znamená, že i zrychlení musí být nulový. A jak to bude? N-ko směřuje ve směru kladné osy y, tohle záporné. Čili zase, tahle rovnice, ta y-ová, mi jenom definuje tu normálovou sílu. A to je rovno mgy, což je rovno m krát g krát cosinus alfa. Tak, teď dosadím sem do téhle rovnice. Tu třecí znám, teda respektive, pardon, tu tažnou, už to sám pletu, jak je to velký t. Ta tažná je ft, tu chci určit. Minus třecí. Třecí je součinitel tření krát normálová, která je mg cosinus alfa. Minus fgx, to je mg sinus alfa. A to se rovná m krát ax, ale v tomhletom bčku my chceme, aby to zrychlení bylo nula. My chceme, aby ten objekt pohyboval bez zrychlení, takže tohle je nula. Jedna rovnice o jedné neznáme, o tom FT, o té tažné síle. Čili to FT se bude rovnat mg f cosinus alfa plus sinus alfa. Tak, tuhle tu jednoduchou úpravu byste asi zvládli. Tak, kdybyste tam dosadili, tak dostanete, že ta hodnota té výsledné síly je 342 newtonů. Super. Tak a za C určité velikost tažné síly FT s čárkou, tak aby se lyžař pohyboval po svahu s konstantním zrychlením A2 1 metr za sekundu. Takže za C chci určit FT s čárkou takové, aby ten lyžař se pohyboval po svahu 1 metr za sekundu na druhou. Po svahu znamená, že ho to táhne se zrychlením nahoru, ne že jede dolů. Čili já chci, aby ten lyžař navíc měl zrychlení A2 tímhle směrem. Čili
V čem to bude jiný než to Bčko? Jednoduše. Ty síly budou orientovány všechny stejně. Tím, že ho jenom tlačíte rychlež nahoru, tak se vám nezmění orientace těch síl. Jediný co? Tak už tohle nebude nula, ale bude toto A2 a bude kladný nebo záporný. To A2 směřuje nahoru, což je v kladným směru osy X, čili to Ačko tady v téhle rovnice bude kladný. Čili ta důležitá rovnice, druhý Newtonův pohybový zákon, pro tu situaci, kdyby tam bylo to zrychlení nahoru, tak by bylo FT minus třecí síla minus xová složka tíhové, xová, ne ypsilonová. A to se bude rovnat m krát a 2. No a já z tohohle chci určit, tohle nebude FT, tohle bude to FT s čárkou. To, kdy tam dochází k tomu zrychlení. A to já chci určit. Takže to bude FT s čárkou, bude rovno m krát a 2 plus mg f kosinus alfa plus sinus alfa. Tady jsem jenom za to FT, za tu třecí sílu FGX dosadil tady z téhleté definice, to jsme udělali předtím. A mám vyhráno. Čili v podstatě jak té FT připočtu A2 a hmotnost. Tím dostanu tu FT s čárkou, což znamená, že jelikož je to 80-kilovej lyžař, zrychlení je 1, tak to musím přičíst 80 newtonů. Takže pokud jsem počítal dobře, tak tohle bude 422 newtonů. Jo, vyšlo to. Tak, tohle je typický příklad nakloněnou rovinu. Jo, opravdu typický. Pokud jste to pochopili, víte, jak tam byly ty síly, to důležitý je, jak správně zorientovat tu nakloněnou rovinu. Jo, čili osa X musí jít po svahu nebo proti svahu a osa Y jde kolmo. Je to jedno. Zkuste si to, kdyby se někdo zeptal, když studenti ptají, co by se stalo, kdybych tu osu X orientoval dolů. Nic. Jediný co, tak by vám to všude obrátilo znamínka. Místo plus by bylo minus, tady by bylo plus, tady by bylo plus, tady by bylo minus. Čili tu rovnici, druhý Newtonův pohybový zákon ve směru osy X, byste jenom vynásobili obě strany minus jedničkou. Ale násobení konstantu celé rovnice nemůže změnit výsledek. Jo? Takže úplně jedno, jestli si to zvolíte nahoru nebo dolů. Vyjde vám to stejně. Tak, to bylo 3.14. Máme tu poslední příklad nakloněné roviny a to je příklad 3.16. Takže dřevěný špalíček sjede z nakloněné roviny délky L, kde L je 2 metry, s úhlem sklonu alfa 45 stupňů za dobu 1,2 sekundy. Nakreslete obrázek a vyznačte do něj všechny síly, které působí na špalíček. Tak, jdeme na to. Čili 3.16. Tak. Nakloněná rovina. Sklon úhel alfa je 45 stupňů. Tak, a vy tady máte špalíček. Konečně je to špalíček, kde musím kreslit postavičky, který sklouzává dolů. Tak, ta vzdálenost, kterou on urazí, je L 2 metry. A tu dobu, za kterou on sklouzne, je 1,2 vteřiny. A vy máte nejprve tam nakreslit síly, které na to těleso působí. Tak, dejte si pozor u písemky, jestli v těchto typech příkladů je zakreslete síly, anebo zakreslete a pojmenujte. Protože často je tam i pojmenujte a to byste tam museli napsat slovně, co která ta značka s tím indexem těch sil znamená. Tak, my tady máme jenom nakreslit. Takže, ten špalíček teďka sklouzává sám přirozeně z té nakloněné roviny dolů. Čili není tam žádná ta síla klasická nutící. Netaháme to, není tam žádný ten vlek nebo tak. Čili to tam určitě bude. Jestli ten špalíček se pohybuje dolů, tak určitě to bude třecí síla, která bude působit proti pohybu. Zase má nějakou hmotnost, už tam bude tíhová síla. Ta působí vždycky kolmo dolů. A normálová síla, která se působí kolmo, ale kolmo k rozhraní. Pozor na to. Tak, mám síly, ty nejdůležitější. Podíváme se, co po nás jsou dál. Za B. Určité zrychlení pohybu špalíčku. Tak, já bych určil to zrychlení, tak bych tomu potřeboval minimálně jednu věc, abych to určil z druhých Newtonových pohybových zákonů. A to je součinitel dynamického tření. Ten nám nezadali. Takže já nedokážu jako v předešlém příkladě sestavit ty rovnice založené na druhém Newtonově pohybovém zákoně a z toho to zrychlení vypočítat.
Proto musím použít jiný postup, se vás napadá, jaký mám vzdálenost, kterou to urazí za nějakou dobu, rovnoměrně to zrychluje, respektive to ještě nevím, jak to zrychluje a vím, že to začíná s rychlostí nula. Čili za B, za A to bylo nakreslit, určité zrychlení. Tak, já, když bych věděl, že to zrychlení je konstanta, tak dokážu 1/6 kinetických rovnic to dopočítat. Teď jde o to, jestli to náhodou nevím. Tohle je důležitá logická operace teďka. Z čeho je rovno to zrychlení? To zrychlení, zase je to asi, můžeme si určit osy, nechť tohle je osa x, tohle je osa y, ať už rovnou mluvíme. To zrychlení, které já chci, je to zrychlení ve směru osy x. Zrychlení ve směru osy x z druhého Newtonova pohybového zákona bude dána výslednicí sil, která to těleso ve směru osy x působí. Jaký tam budou působit? Třecí. Když se na to podíváte, tak to bude tíhová složka ve směru osy x a to je všechno. Ty dvě síly se nějak sečtou a udají mi to zrychlení. A obě dvě nejsou závislí na čase, když to promyslíte. Tíhová je součinitel dynamického tření krát normálová. Normálová je určitá složka m krát g. Pokud se nemění g, nemění se hmotnost a nemění součinitel tření, tak se nemění třecí síla během pohybu. A to fgx asi taky měnit nebude. To fgx by se měnilo jenom za předpokladu, že se vám mění úhel sklonu té nakloněné roviny. To nám neříkali. Že by se měnilo gčko, to se nedá očekávat. A že by se měnila hmotnost, to by se muselo obrušovat ten špalíček nebo něco takového. Takže evidentně síly, jejich součet, definuje zrychlení, jsou konstanty. Tak i to zrychlení musí být konstanta. Tohle je důležitá logická operace. Čili já vím, že to zrychlení, se kterým bude klouzat dolů ten špalíček, je konstanta a je už zrychlovat tak kladná. Tohle je důležitý. Čili z principu toho příkladu já vím, že A se bude rovnat A0. A už mám vyhráno. Vím, že A je konstanta kladná a vím, že to 2 metry ujede za 1,5 sekundy a vím, že počáteční rychlost je 0. Z toho už musím být schopný určit to A0. Já vím tohle. Čili si dokážu určit rovnici pro průběh rychlosti. VT je integrál A0 dt, což je A0t plus V0, ale A0t já znám, respektive A0t neznám. Z tohohle si to A0 ještě nedokážu dopočítat, protože bych potřeboval vědět, jakou rychlost to má na úpatí té nakloněné roviny, čili v tom čase 1,2 sekundy. To nevím, já vím, ale jakou vzdálenost to ujede. Takže si ještě udělám rovnici pro průběh souřadnice xt, to je integrál VT dt. A to bude rovno A0t na druhou lomeno 2 plus V0, to je 0, plus tu vzdálenost, kterou to plus x0. Ale x0 zase 0, nemám důvod, jo? Já si klidně můžu tu počátek té osy x dát sem a vůbec nic mě to nemění. Čili dostanu, že průběh té souřadnice xt je dán jako A0t na druhou lomeno 2 a mám vyhráno. Protože já vím, že v nějakém čase t, který je 1,2, to x, pokud ten špaleček začíná v x rovná se 0, tak bude mít souřadnici 2 metry. A potom z téhle rovnice už bude jediná neznámá, to je ta hodnota toho zrychlení. Čili ono platí, že aby to nebylo obecný t, aby se to nepletlo s tímhle, tak já tohle si nazvu jako čas třeba t1, tu 1,2 sekundy. A já vím, že ta souřadnice v tom čase t1 je přesně rovna té dráze L. A to je rovno A0 t1 na druhou lomeno 2. V těch skriptech bylo zadáno, že ten čas t je 1,2. Jenomže pak to tady koliduje s tou rovnicí, protože pak vypadá jako obecný čas. Tak já jsem si to nazval jako t1. Bylo vidět to specifický čas, ten 1,2 sekundy. No a potom pro ten čas 1 musí platit tahle rovnice, že ta souřadnice x v čase t1 je L, ty 2 metry, a to je rovno A0, t1 na druhou lomeno 2. Z čehož vyplývá, že to A0 je 2L lomeno t1 na druhou. Tak, když jste do toho dosadili, tak dostanete, že to zrychlení je 2,8 metrů za sekundu na minus druhou.
Tak, to je klasická kinematika. Tohle jsme dělali v té minulé kapitole. A za B máte určitě ten součinitel smykového tření. Tak, super. Kdybych ho měl, dokážu určit tohle. Když mám zrychlení, tak se vrátím k tomu druhému newtonovému zákonu pro tu nakloněnou rovinu. A když znám zrychlení, tak můžu dopočítat ten součinitel tření. Ukážeme si jak. Čili za C, já chci určit to malé F, ten součinitel toho dynamického tření. A jak na to půjdu? No, určím si ty druhý Newtonův pohybový zákon ve směru osy X a Y pro tenhle ten pohyb. Osa X je dolů, osa Y je nahoru. Čili zase první věc, co potřebuji udělat, potřebuji si rozložit tu tíhovou sílu. Potřebuji si rozložit na FGY, FGX, jak jsem řekl, ten alfa je mezi tím FGY a FG. Čili musí platit, že FGX je protilehlá, čili M krát G krát sinus alfa, FGY je MG sinus alfa. A teď už můžu sestavovat ty rovnice pomocí toho druhého Newtonova pohybového zákona. Takže ve směru osy X, jaký tam budou působit síly? Určitě tam bude ta třecí, určitě tam bude ta FGX a to se bude rovnat M krát A. Tak, znamínka, třecí síla, kam působí? Když osa X je dolů, třecí působí na druhou stranu, takže F třecí síla bude záporná v té rovnici. Tohle je druhý Newtonův pohybový zákon ve směru osy X. FGX působí dolů, kladná osa X je dolů, čili tady je plus. Zrychlení, to těleso se šune dolů, osa X je orientovaná dolů, tady bude plus. No a ve směru osy Y to zase bude normálová je kladná, FGY je záporná. A musí se rovnat nule, zase to těleso nemůže proskočit tou podložkou. Tak, z tohohle mi zase plyne, že ta normálová je to FGY, což je MG kosinus alfa. A to dosadím vlastně do té rovnice pro tu X, kde vím z definice, že třecí síla je N krát to malé F. Čili dosadím do téhle rovnice, budu stojka psát tady, že tam už se mi to nevleze, čili dostanu, že minus třecí síla, která je F krát N, ale moc jako malý F nevypadá, N, plus FGX, FGX je MG sinus alfa, se rovná M krát A. Zrychlení znám, hmotnost neznám, uvidíme, jestli to bude nutný nebo nebude znát. Za tu normálovou si dosadím, to mi vyšlo tady z té druhé rovnici, že je to mg kosinus alfa. Čili to bude minus f mg kosinus alfa plus mg sinus alfa a to je rovno m krát a. Tak a už vidíte, že vlastně tu hmotnost nepotřebuju znát, protože tady se mi škrtne a to, co já chci znát, je to malý f, tak si ho osamostatním z té rovnice. Čili dostanu, že je to g sinus alfa minus a je rovno fg kosinus alfa, čili platí, že to malé f, který hledám, ten součinitel toho dynamického tření, je roven g sinus alfa minus a lomeno g kosinus alfa. Když tam dosadíte, tak dostanete, že to je 0,6. Tak, máme vyhráno. Nakloněné roviny jsou hotové. Tak, hlavní myšlenka nakloněných rovin, správně zapamatovat si všechny síly, které tam působí při těch nakloněných rovinách, správně si zvolit osu x a y, správně rozložit do té osy x a y tíhovou sílu a pak správně sestavit ten druhý Newtonův pohybový zákon se znamínkama, jak jsou ty síly orientované, jestli jsou orientované v kladným nebo záporným směru osy x a y, abyste věděli vlastně, jak to správně posčítat ty síly. Když to zvládnete, nemáte problém.